národního mistrovství v karetní hře Hora. Jsme vlastně v největším sále na Kladně. Všimněte si, že říkám na Kladně, protože to je to kladenský, že jo, tak abych jsem trošku zapadl. A myslím si, že si tady dneska to odpoledne fakt jako užijeme. Mimochodem, pokud jste dneska dobře spali, tak je to možná i tím, že podle statistik je dáno, že noc na sobotu je pro vás nejdelší. Spíte zhruba o 1,5 hodiny díl než v průběhu dalšího týdne. Takže byste měli být náležitě odpočinut. A teď vám ještě prozradím jednu věc, která není až tak úplně zajímavá, ale když jsem se přistěhoval na Kladno, tak byly 2 věci, které mi byly úplně neznámé. Ta jedna z nich byly škvarkové placky, to jsem neznal do té doby, a druhá byla karetní hra Hora. To mi taky nic neříkalo. Nicméně postupem doby jsem se tak jako zajel, naučil jsem se, zjistil jsem, co to je, a dneska mám tu čest a příležitost, že tady s vámi můžu být. A i když to je hodně velká odvaha od organizátorů, to znamená od Martina a od Hanky, tak měl bych vás provádět celý dnešní odpoledne. Doufám, že se mi to povede. Kdyby náhodou něco někde zavrzalo, tak buďte trošku schovým a vydělám to letos poprvé. Příští rok už to bude hodně lepší, nebojte se. Na začátku, musím přivítat vítěze Hory 2024, jen tak jako, že aby jsem věděl, že tady jsou. Měl by tady být a určitě ho v průběhu odpoledne uvidíte. Velmistr řádu Hory, rytíř Štefan Poč, což je výherce turnaje mistrů, tady rytířů, ale ještě to má čas. Jo, on se to odhoduje, takhle, on má rád potlesk, takže děkuji. Dále samozřejmě musíme, když už jsme to rozjeli s tím potleskem, zatleskat i vítěznému týmu z loňského roku. Karty Bohoví žoldáci, jsou tady? Jsou tady. Při téhle příležitosti bych vás želil, že když jsem tak jako koukal, co tady jsou přihlášeno za týmy, tak musím říct, že teda občas žasnu na tu fantazii, ale dobrý. A samozřejmě v neposlední řadě bych rád přivítal i rytíře z loňského roku, pana Richarda Boňatu. Měl by tady taky být. Někde. Super. Když už jsem u těch děkovaček, to znamená od toho, když nějakým způsobem vyzvedneme někoho, kdo se na turnaji podílí, tak samozřejmě bez ní by to ani dneska nešlo, bez partnerů a sponzorů. Letos jich je fakt jako hodně. Když se podíváte, tohle je jenom část cen, kterou vlastně dneska dostanete, tak musíme na začátek říct, že bez ní by to nešlo. Dneska bez ní nejde vlastně bude víc. Takže poděkovat musíme určitě městu Kladnu, taky pivovaru Bakalář, 100% KFC, společnosti Piatník, společnosti Halo.cz a reklama Food, taky Royal Fitness, rytíři Kladno nám věnoval, Hotel Bellaria věnoval dávkové poutavy, Uniservice Hašen, další nestřední. Už utíkáte, že není potokají. Taky společnost Windor, festival Jamrock, další festival Country Canada Fest, taky společnost Backler Zoopark Zájezd věnoval, taky cestovní kancelář Šomby, společnost AIT Solution, Smaží Auto, Šiklen, restaurace SK Kladno, už jsme v polovině, Kladenské listy a farma Tomáš Jelen, taky cukrárna Libušín a farma Ria. Rozhodně bych musel připomenout nové chalupy a apartmány Dětmo a hlavním sponzorem je Pivovar Bakalář. Mediální partneři, je taky dobrý zvyhnout, protože díky tomu vlastně jsem zvěstá, že se pak spalují detalci, ale všechny možný. Takže doufám, že jste se pořádně přišli s námi, v případě se znám něco začného na sebe. Tak zmíním televize Prima, vidíte Prima, pokud zaskatý nemusíte. Televize Nova a v neposlední řadě taky rádio Relax. Moje jméno je Aleš Švarce, právě z rádia Relax, a bych vás prováděl do dnešního odpoledne. Největší díky mám tady zvedku patří kladenským listům, bydlí v průběhu dne použít online vstupy. Mám tady připravené, už se někdy velmistra řádu Hory a na Poče. Takže v pozici jsem nahoru, vaším potleskem, protože jeho českou povinností je přeci standardní majitel národní mistrovství Hory od loňského vítězného týmu Karty Bohoví žoldáci. Jsou tady taky připravení, takže taky pojďte nahoru. Pojďte všichni. Nevím, jestli máte na cvičení do předávání, ale že jo. Můžu vám tady předávat informace, jak to probíhá, jak jsme muží synu a podobně. Na to předáme pana Počíne. Majku. Ano, panovi, a Eddie.
dát, tak na ten studiák nebude vlastně průvodce. Když už jsme u toho předávali, zároveň poprosím taky loňského vítěze v kategorii jednotlivci, rytíře Richarda Buňatu, aby přišel a převzal žlutý trikot nejlepšího hráče, který ponese nejméně po celé první turnaje. Teď jsem jenom zvědavý potles, co jenom potles, co to bude rozumí. Pokud jsem rád na on je schovaný. Takže upozornění, kdyby ho upozornění vyhrál, to je problém. Je to elastický, takže nemusíte být strach. Předpokládám, že už si berete do rukou své mobilní telefony, ale všechny to vydržte. Ještě seďte tam, co si nepravíte. Budeme si říkat něco o organizaci turnaje, to jsou důležité věci, takže opravdu turnaj je nekuřácký, ani elektro.